Hned několik investičních akcí bylo dokončeno nebo se dokončuje během prázdnin v Mostě. Těsně před kolaudací je nově postavený most přes železniční koridor vedoucí do Rudolic. Ten původní byl v havarijním stavu. Celkové náklady akce činily 78,5 milionu korun, přičemž skoro 67 miliony přispěl stát formou dotace. Já myslím, že se jedná o povedenou akci, u které nebyly zásadní problémy vyjma zakládání, kdy se objevily nějaké neočekávané skutečnosti, ale jinak na téhle stavbě neregistrujeme žádné problémy a doufám, že nový most bude sloužit několik desetiletí. Město se hodně zabývá svými okrajovými částmi a je to vidět na mnoha místech, například v části Čepirohy. Mimo jiné jsme vyslyšeli přání čepirožských a udělali jsme veřejné osvětlení podél silnice Žatecká, které je dokončené. V rámci Čepiroh došlo k opravě několika komunikací, a to jak v loňském roce, tak i v letošním, včetně opravy zastávky. Samozřejmě budeme i do téhle lokality investovat nadále a budeme se bavit i s místními, co oni sami by si přáli v této části zlepšit. Dalším místem, kde byly dokončeny opravy komunikací, je například v Telno. Dokresluje to ten náš slib, že do těch městských částí budeme investovat. V letošním roce jsme ve Telně opravili silnici nahoru ke kostelu s tím, že pro příští rok plánujeme opravu začátku Mostecké ulice, to znamená od kruhového objezdu až po zastávku autobusu. Paralelně s tím pracujeme samozřejmě na druhé zastávce, která by reflektovala požadavky z oblasti na gruntě. To je v rámci projektní přípravy v letošním roce zadáno a doufám, že pokud vše poběží, tak v příštím roce budeme schopni zrealizovat a pomoci tak té dopravní infrastruktuře dostat i na konec této příměstské části. A v plánu příštích let jsou další a další opravy komunikací i infrastruktury nejenom v samotném centru Mostu, ale právě i v okrajových částech města.